Nazdar lidi, tady je Nakaši a vítejte u takového menšího informačního, ale za to velmi důležitého videa. Chtěl bych vás jenom poinformovat o pár věcech, které se teď dějou a které byste určitě neměli minout, takže určitě poslouchejte pozorně. A jinak k tomuhle asi nebude video točený, protože nemám čas ho udělat, teď jsem zrovna na odjezdu, ale ale Řekl si, že tohle to pro vás prostě musím natočit. Uh, takže tohle to bude jenom zvuk podložený obrázkama, abych to stihnul. Uh, takže první věc, první věc, která, kterou potřebujete vědět, uh, a nejspíš to většina z vás neví, protože pořád nemáte like na mém Facebooku, očividně. Uh, takže, pokud to tam ještě nemáte, tak samozřejmě tam dejte like, pokud máte Facebook. Každopádně, ta první věc je, že mám novou svoji mobilní aplikaci. Ano, slyšíte dobře, mobilní aplikaci a už je chvilku venku, už ji pár lidí používalo a já osobně ji používám taky a ohlasy na ní jsou vyloženě skvělý. A já osobně si myslím, že ta aplikace je taky skvělá. Je bohužel jenom na Android a iOS iOS, takže na iPhony, uh, takže slyšel jsem pár připomínek od lidí, co mají třeba Windows phony, uh, že na jejich operační systém to není, ale bohužel ta společnost, co tu aplikaci, nebo ty aplikace obecně pro YouTubery dělá, uh, tak to vytváří jenom na Android a iOS, takže, takže tak, ale pokud máte jednu z těchhle z těch platform, tak určitě stahujte, protože ta aplikace je skvělá, tady celou dobu máte na videu QR kód, který si můžete oskenovat, pokud to umíte, pokud ne, tak samozřejmě jednoduše v popisku je odkaz, kde můžete tu aplikaci, nebo respektive odkaz na tu aplikaci najít, takže by nemělo být nic v cestě k tomu, abyste si to mohli stáhnout, a jinak nevím, jak jak to má s verzima Androidu, ale myslím, že ta aplikace podporuje jenom nějaký trochu novější, takže pokud vám nebude stahnout, tak bohužel asi máte nějaký starší. Nevím, jak to přesně funguje, to jsem, to jsem nějak nezjišťoval, ani jsem na to ne neměl čas nějak myslet, ale doufám, že vám půjde. Prostě ta aplikace je skvělá a e, jsou tam nejenom věci, které všude názím, prostě všechno, co hodím e, někam na internet tak se vám tam ukáže krásně přehledně na jednom místě a ještě vás na to upozorní, pokud budete chtít. A navíc tam je kalendář mých akcí, takže krásně přehledně uvidíte, kam se chystám na jaký akce a kdy to bude. A pak tam jsou ještě věci, které vám můžu psát čistě jenom na tu aplikaci, takže to uvidí jenom lidi, co mají aplikaci, ale nic takového jsem tam zatím nepsal, ale do budoucna možná. Tak, čili, tuhle chvíli pozastavte video, až řeknu teď, a běžte si to stáhnout, protože je opravdu tohle za to stojí a nechci, abyste si to, abyste na to zapomněli v průběhu tohohle videa. Takže teď pozastavte video 3, 2, 1, teď. Dělej, pozostav to. <laughs> Běž si to stáhnout. Dobře, pokud už si to udělal, tak děkuji moc a doufám, že se ti bude aplikace líbit. Každopádně my budeme pokračovat s druhou věcí. Uh, druhá věc je Bengui Grunex Challenge, která právě bude 14. nebo respektive ona probíhá od 13. do 15. listopadu a já tam budu přítomen 14. listopadu. Takže určitě, pokud byste měli cestu kolem nebo byste měli cestu tam uh, a chtěli mě vidět, tak určitě budu hrozně moc rád. Jinak budu tam mít dva programy na pódiu, které budou tak, nevím, půl hodinky, a celý zbytek dne mám na programu věnovat se vám, fanouškům. Takže budu hrozně rád, když se tam za mnou zastavíte a třeba pokecáme, vyfotíme se nebo cokoliv, to už bude na vás. Takže tak, a odkaz na událost na Facebooku bude zase v popisku videa. A třetí věcí, kterou jsem chtěl v tomhle videu probrat, je jenom taková blbost. <laughs> Respektive je to můj web, který jsem nově předělal. Už jsem se o tom zmiňoval v nějakým z videí, ale to si to tuším, že viděla tak třetina z vás. Takže to připomínám ještě tady. Mám nově předělaný web. Dlouho jsem ho trošku zanedbával, tak jsem se nedávno sebral a prostě jsem ho z gruntu předělal na úplně nový. Má novou grafiku, má nový úplně všechno skoro. Jsou tam často dotazy, který, kde se můžete dozvědět takový ty věci, na které se ptá naprostá drtivá většina všech lidí v komentářích, jako třeba proč se jmenuješ na kaši, kolik tě je, proč jsi začal s a tak dále a tak dále. A pokud máte nějaký návrh na takovýhle dotaz, tak to tam můžete napsat. A samozřejmě tam se snažím dávat nějaký zajímavý věci, dávám tam fanarty, takže všechny fanarty, které... Který mimochodem házím i na Facebook, tak tam můžete najít uh, uh, tam můžete najít pěkně, přehledně v takové galerii. No, a jinak uh, ohledně webu, prostě, kdybyste měli nějaký návrh nebo nápad, co bych tam měl dát, tak určitě budu rád, když mi dáte vědět. Uh, ale myslím si, že to, takhle to zatím uh, stačí mým potřebám. Já respektuji ani web nepotřebuju, Spíš je to tak jako, uh, tak jako pro vás. Takže tak, to bude z tohohle videa všechno, je to takový kratší video, se přiznávám, ale za to informačně nabitý a potřeboval jsem tyhle ty věci zdůraznit. Jinak ještě za nedlouho vyjde jedno, takový lehce informační video, na to si počkejte, to bude takový překvapení a určitě pokud nemáte like na Facebooku, tak to napravte, samozřejmě odkaz bude v popisku. Tak jo, a ode mě to bude už pro tohleto informační video všechno, mějte se moc pěkně, děkuji, že jste se dokoukali až sem a ahoj.